Rybníkářství v České republice zažívá renesanci, údajně už třetí v pořadí. Nové rybníky rostou na jihu Čech, ale také na jižní Moravě. Stoletou historií se může pochlubit rybník v Dolních Dunajovicích. Ten ovšem nebyl od 70. let rekonstruovaný. A právě to letos vedení obce napravilo a po 40 letech tak místní centrum obce zdobí vodní plocha. My jsme udělali to, že se rybník vyčistil, zpevnili se břehy a hlavně zajistil se přítok, takže rybník je napájený teď z Dunajovského potoka. Takže máme zrekonstruovaný rybník zhruba po těch 40 letech. Bude sloužit hlavně jako taková ta místní zeleň. Samozřejmě budou tam ryby, takže děti předpokládám si tady zachytají. Proč jste se tady k tomu kroku rozhodli? Proč jste se ho rozhodli zrekonstruovat? Ten rybník tady byl, neúplně zanikl, takže tady nepůsobil příliš esteticky, takže jsme se pokusili ho zrekonstruovat. Ono k té rekonstrukci vedla poměrně dlouhá cesta, protože nám trvalo vyřízení jenom stavebního povolení 8 let, protože mezi tím, co jsme se rozhodli, že ho chceme zrekonstruovat, a tím, že jsme to začali, se stalo to, že místní potok přešel do správy povodí Moravy, ale majetkově patřil úřadu pro zastupování státu, tak jsme museli počkat, až se vyřeší majetkové poměry na potoku a potom teprve jsme mohli začít připravovat projekt. Přestože samotná příprava revitalizace rybníku byla časově náročná, nenechalo se tím vedení obce odradit a projekt dokončilo. Celé dílo stálo asi 4 miliony 200 tisíc, z toho jsme dostali dotaci od krajského úřadu ve výši 300 tisíc, takže z rozpočtu obce 3 miliony 900 tisíc. Jaké přínosy vidíte tady v tomto nově zrekonstruovaném rybníku? Vlastně taková spíš ta estetická záležitost. No a samozřejmě v období toho sucha, které je teď, tak předpokládám, že to tady zadrží taky nějakou vodu ve vesnici. A jak jste spokojen se samotnou realizací? Probíhalo vše v pořádku? Já si myslím, že proběhlo všechno v pořádku. Stavební firma se snažila. Muselo se trošku improvizovat, protože prostě dělala se oprava něčeho, co už tady bylo, ale myslím si, že to dílo se povedlo. Chybí nám tady ještě nějaká úprava zeleně, ale ta čeká ani ne tak na to, až se bude dělat, ale na to, až E.ON tady zlikviduje ty sloupy, které tady má, a ty rozvody elektrické půjdou do země. Na to už čekáme 2 roky, takže doufám, že se toho dočkáme. Na závěr reportáže nám starosta obce Josef Hasník zrekapituloval průběh celé 4měsíční rekonstrukce. Výstavba začala vlastně tím, že se nejdřív musel ten původní rybník vytěžit, což se začalo někdy kolem Velikonoc, mám ten pocit, a potom postupně se vybudoval přívodní kanál, vybudovala se na potoce hráz, no a v červenci, když jsme měli hotovo, jsme museli čekat na to, až se nám rybník napustí, protože letošní sucho nám trošku udělalo čáru přes rozpočet, takže vlastně na začátku září, první 3 dny září se rybník napustil a dokázal, že tedy opravdu je postavený správně a že v něm ta voda opravdu bude.